Yes, konečně. Dámy a pánové, já jsem u mého dalšího videa. Dneska jsem tady na Skywars, na CubeCraftu. A konečně jsem si řekl, že to udělám. A je to tady. Mám změněný jméno. Yes. Paja25cz. Ano. Změnil jsem si jméno a všechno mi zůstalo. Yes. Byl jsem až překvapený, jak je to jednoduchý. Ale... Řekl jsem si, že OK, prostě a já jsem se přihlásil na svůj jo. A já jsem byl nejdřív na určitě Jana Berg. A potom jsem se přihlásil zpátky na to, abych mohl na CubeCraft. A už zase tu prostě ta jmenovka, nic mi nelíbila, jo. To znamená, že jsem jako první, co jsem musel udělat, tak je to, že jsem musel jít na Xbox nějakou stránku, tam jsem teda, že jo, zadal svůj e-mail a heslo k tomu účtu. A hned jako první, tam bylo změnit jmenovku hráče, tak jsem na to klikl a bylo to, že mám zadat novou jmenovku, tak jsem ji zadal a hned jak jsem ji zadal, tak se mě samozřejmě Xbox zeptal, jestli to chci používat. Tak když jsem dal ano, tak mi to Microsoft i hned zamítnul, tak jsem se divil proč, podíval jsem se a když jsem se podíval, tak jsem tam měl charakter podtržítko, který tam nesmím mít. Jediný, že na Java Edition to můžete mít, na Bedrocku to prostě nemůžete. A to nebylo jako, že to jméno je zabraný, jo? To prostě nebylo jako, že jméno je zabraný. To je prostě fakt, že jsem nemohl to používat kvůli tomu charakteru, což nevím proč. Ale prostě, nevím, no to je jedno. No ale, abych teď konečně řekl, tak je to strašně jednoduchý. A kdo by náhodou... Ježišmarja, lidi, vážně děláme takovýhle blbosti. Kdo by chtěl, třeba nevím, proč by to někdo chtěl, jo, ale jak víte, že já jsem měl vlastně tu jmenovku Moon is my city CZ, nebo Moon is my city Mezera CZ, tak tady ta jmenovka se uvolnila. Takže pokud byste chtěli, což nevím, kdo by ji chtěl, může si ji vzít, protože je uvolněná právě se uvolnila a to znamená, že já už jí, to jsem nechtěl vyhodit, já jsem chtěl vyhodit něco jiného, tohle to jsem tak. A musím říct, že strašně jsem jako rád, že jsem si to dokázal změnit a jo, konečně nemám jmenovku Moona, nevím, ani nevím, proč jsem si ji prostě bral, jo, ale prostě, no nevím, to je jedno, teď už prostě to mám konečně jiný a to je super. Super, protože jsem rád, že konečně to, jo. Možná si na to třeba Vítek nebo někde nebude moc zvyknout, hej, nebo takhle, ale to je jedno. A ještě jsem ho zabil ve vzduchu. Yes. To je vlastně úplně jedno, jo. Já jenom tady chci říct, že konečně jsem si dokázal změnit jméno. Vlastně, když dám třeba Basic, tak to můžete vidět, včetně, že tam je i moje jméno. Všechno mi zůstalo, když něco napíšu do chatu. Ano, furt tam mám prostě... Arctic a můj prefix teda, ale nezmění to to, že moje zprávy jsou vidět, jo. Takže třeba, dejme tomu, že mi to změní jako i VIPčko, že nebudu mít a všechno mi to jako dá pryč, ale pak jsem vlastně si řekl, že to je vlastně blbost, protože je to furt stejný účet, akorát jenom mi změní jmenovka. Ale to je vlastně něco, jako kdybyste třeba, dejme tomu na Instagramu si vlastně změnili jméno, ale furt účet je stejný, akorát máte změněný jméno, no, takže vlastně to je vlastně to samý, takže vlastně se mi vlastně nic se nezměnilo, jenom jmenovka a jsem rád, že jsem ji změnil, protože to jinak jmenovku jsem si změnil 10.7. a nevím kolik přesně hodin, 6.52 hodin odpoledne. Pokud to někdo chce, tak můžu říct 18 hodin a 52. Pojď sem, nezdrhej! Tak, jde dál. A kde jsou ostatní? Tak. OK, tak jo. Čus, týmejte. Dobrý, děkuju. Tyjo, Alex dobrý. Alex dobrý, tyjo, dobrý Alex. Ne, týmej. Dobrý týmej. Sice jsi mi to jako vyžíral, ale to je jedno, jo, děkuji. Děkuji. to bylo mega tohoto. Ne, teammate, buď to, mohl si zdrhat. Na svidání.
Dobrý, snědl jsem zlatý jablko. Pojď. To není normální, what? Zdrhej. Proč zdrháš mi řekni? Počkej, já zdrhnu. Počkej, sebe ještě zabiju. Yes, zabil jsem tě. Tak, teďka budu chvilku zdrhat. Tak. Ještě se rychle nej. Chci mě ne? Kámo, co to je? Počkej, já možná uteču, what the fuck? What the fuck? Jak se to takové kámo rychle dostáváš pryč? Nechceš třeba zabít někoho jinýho? Ne, on si mě targetnul, on de facto jenom... Kámo, reálně jo, tam je úplně někdo jiný a on si mě prostě targetnul, nebo to je někdo jiný? Jo, dobrý, už s ním bojuju, dobrý. Tyjo, mám chcípl, ale dokázal jsem ještě utéct, ale k tomu všechno možný. Tyjo, nevím, jak to stalo. Zdrhej, ale koho mě zdrhej, teďko hlavně zdrhej, pájo, hlavně zdrhej. To, že máš měnit jméno, neznamená, že se ti budou lidi targetovat. Jo, furt target bude furt stejný, jo, to je protože mám VIPčko, jinak bych to chlo. Nezdrhej! Yes! Tak, dobrý. OK, takže já už ani nevím, co jsem všechno udělal, ale prostě nějakým úplně zádným způsobem jsem malem chcípl a ještě tomu jsem teďkon dokázal všechny zabít a ještě jsem malem chcípl a mi to nedalo player tracker, tak super. Takže já se teďkon budu muset nějak... Jo, počkej, mě to dalo, player tracker. Takže kde pak seš, poslední hráči? No, kde seš? Ukaž mi se, nebo co jsem řekl. Tak, půjdeme tudy. Tady někde seš prej, nebo aspoň jako, hele, já pas, ale já. Dobře, 8 kilů mám, dobře, ok, a jinak vidíte, furt mám stejný vinec, tak mám furt všechno stejný. Když se podíváme do social menu, profile, jo, tady mám furt VIP level 5, takže to je furt super. Game statistik a třeba dejme tomu Skywars, hej, co, jo, furt mám 500 vinů, když dám Teams of 4, 605 vinů, wow. No prostě, že furt mám ty Team statistiky, jenom jsem chtěl říct, je to strašně jednoduchý. Používám k tomu nějakou Xbox konzoli, Compation, nebo jak to říká, nevím, sorry. Ale je to nějaká zastaralá aplikace, kde vlastně nejsou zprávy podporovaný. Ta aplikace jako celkově nějak blbne, ale prostě dokud funguje, tak prostě je to v pohodě. A OK, mám nové jméno, konečně, kdo by chtěl, může použít to moje staré, protože stejně už jsem přejmenovat nebudu, protože myslím, že po druhé to stojí nějaký peníze, asi 50 korun neboli 2 eura. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář, no a tohle to je konec videa. Přeji vám hezký den. Čus!